Nevěřím žádné statistice, kterou jsem sám nesfalšoval. Tak tenhle výrok Churchill nikdy neřekl. Ve skutečnosti mu ho přišil Joseph Goebbels. Lidé ho ale často citují, když chtějí zpochybňovat průzkumy veřejného mínění. Tak to se z ní asi nemůžeme moc poučit. V něčem ano. Předvolební průzkumy je potřeba brát opatrně. Na druhou stranu, dobře sebraná data nám mohou přinést mnoho cenných informací. A my tu zrovna jedny máme. Čemu můžeme věřit a čemu ne? V tomhle videu vám ukážeme 5 základních vodítek k tomu, jak číst předvolební průzkumy. Půjčili jsme si k tomu průzkum od agentury Median z února roku 2024. Tak hele, tady píšou, že se zeptali asi tisícovky respondentů. Přitom, jestli si dobře pamatuju, tak k minulým volbám dorazilo asi 5,5 milionu lidí, což je asi 5,5 tisíckrát tolik. Tak jakou to může mít výpovědní hodnotu? Výběr dobrého vzorku je trochu jako ochutnávání polévky. Pokud je správně zamíchaná, stačí ti k ochutnání 1 lžíce. No a jaký teda máme správně zamíchat? Ten vzorek lidí musí být takzvaně reprezentativní. To znamená, že je dobrou zmenšeninou celé populace. Lidé jsou v něm obsaženi ve správných poměrech podle věku, vzdělání, pohlaví, velikosti obce, kraje, příjmu a dalších demografických parametrů. Nesmíme opomenout žádnou důležitou skupinu. A nehraje velikost vzorku přece jenom důležitější roli? Třeba kdybych vzal 20 000 lidí z takového Jindřichova Hradce a všech se jich zeptal, koho mají v plánu volit? Právě že ne. Zřejmě by to nebylo tak přesné jako výsledky dobře vybraného vzorku tisícovky lidí. Stejně tak bude méně přesná třeba anketa na novinkách.cz, ve které hlasovalo přes 6 000 lidí. Takže suma sumárum. Tisícovka lidí, ale v reprezentativním průzkumu je na české poměry vlastně velmi slušný vzorek. Výzkumné agentury spolu vlastně soutěží v tom, čí vzorek bude lépe vybraný, neboli bude lépe vystihovat celou naší populaci. Konec konců jsou to soukromé společnosti a čím přesnější budou jejich data, tím více budou mít zákazníků. A teď už kapitola 2. Tady máme socdem. Už zase balancují na 5% hranici nutné pro vstup do sněmovny. Takže když se bojíme, že náš hlas propadne, tak je asi nemá moc smysl volit. Nebo ano? Z médií to často vypadá jako, že průzkumy jsou milimetrově přesné. Asi jako skokani do výšky. Ale není tomu tak. U větších stran, jako je třeba hnutí ANO, které má kolem 31%, můžeme počítat se statistickou odchylkou kolem 3%. Takže mají reálně někde mezi 28 a 34%? Přesně tak. Ale je tam ještě jeden malý háček. Statistika obvykle počítá s 95% intervalem spolehlivosti. To znamená, že stále existuje 5% pravděpodobnost, že výsledek bude mimo toto rozpětí. Takže to zas tak moc přesné není. Ale zpět k těm menším stranám. Jak je to se socdem? Tam bývá statistická chyba někde kolem 1%. To znamená, že můžeme těžko říct, jestli přelezou 5% klauzuli nebo ne. Nejlepší je proto sledovat trendy, tedy jestli se výsledky stran spíše zlepšují nebo zhorší v čase. Ale pozor, je třeba držet se výsledků jedné agentury. No dík, to abych se ještě začal učit statistiku. Jdeme dál. Nakonec jsou vždycky všichni z výsledků překvapení. Teď už chápu, že je to chybou v měření, že prostě statistika selže. Možná, ale možná taky ne. Průzkumy vypovídají jenom o tom, co si voliči myslí v době, kdy se jich agentury ptají, což je tak týden, 2 před volbami. Kampaně vrcholí a mnoho voličů taky prostě změní názor, když jde do tuhého. Já teda volím jenom jednu stranu. No, alespoň poslední 2 volby. Podle všeho se asi 1/3 lidí rozhoduje až v posledním týdnu před volbami. Pár procent voličů si dokonce nechává finální verdikt až do volební místnosti. Ještě výraznější to může být u prezidentských voleb, kde tak často nemáme dlouholeté favority. A průzkumy nerozhodnuté voliče nezahrnují. Navíc moratorium zakazuje zveřejňovat data poslední dny před volbami. A to se toho děje opravdu hodně. Třeba přesun preferencí od Nerudové k Pavlovi v prvním kole posledních prezidentských voleb, nebo nárůst koalice Spolu v těch sněmovních. To byla záležitost opravdu last minute. No tak jo, co tam máme dál?
Co tady děláme? Na blbě položenou otázku. Nepřesná odpověď. Může se stát, že agentury udělají třeba chybu v metodologii. Opomenou se zeptat na malou stranu, která nakonec ve volbách překvapí. Špatně sformulují otázku, podle které odhadují volební účast a tak podobně. A nebo se může stát, že respondenti nebudou chtít říkat pravdu. Třeba když je jejich kandidát kontroverzní, veřejnost by je snadno odsoudila. Tomu se říká fenomén stydlivého voliče. Napadá mě třeba volba Donalda Trumpa v roce 2016 nebo referendum o Brexitu. Byla překvapení, co? A za páté? Tak teď už víme, že na předvolebních průzkumech je toho hodně, co se dá zkazit. Nebudeme si lhát do kapsy. Jsou agentury, které odvádějí lepší, přesnější práci. A pak taky jiné, kterým to za stolik nevychází. Předvolební průzkumy totiž sami o sobě mohou dost ovlivnit veřejné mínění. Lidé jednoduše rádi podporují silné kandidáty. Navíc se často rozhodnou volit strategicky. A v tom jim předvolební průzkumy dost pomáhají. Toho jsou si samozřejmě vědomi i sami politici. A agentury jim zkrátka někdy hrají do karet. Příkladem může být prezidentská kampaň v roce 2018, kdy agentura Phoenix Research opakovaně ukazovala preference Mirka Topolánka vysoko nad 10%, zatímco všechny ostatní agentury jeho volební zisk odhadovaly mnohem správněji, kolem 5%. Před parlamentními volbami roku 2017 zase agentura SANEP očekávala oproti jiným agenturám větší zisky hnutí SPD. A pak vyšlo najevo, že hnutí zaplatilo miliony korun firmě majitele této agentury. Takže důvěřuj, ale prověřuj. Je to malým písmem vlevo dole. Organizace SIMAR v Česku sdružuje agentury, které se zavázaly k průzkumům přistupovat poctivě a naplňovat metodické standardy. Sice to není 100% záruka, ale tu vám nedá nikdo. Takže co si z toho vlastně všeho můžeme odnést? Držet se ověřených agentur. Sledovat nejenom aktuální čísla, ale i trendy vývoje v čase. A pamatovat si, že 21% nemusí vždycky znamenat 21%. I když my v Institutu H21 bychom si to fakt přáli. Jenomže to může znamenat i 19%, nebo 20%, nebo 21%, nebo 22%, nebo 23%. Takže není dobré to brát úplně dogmaticky, ale spíše se nechat inspirovat. Na viděnou u voleb.